všichni, já vás vítám u nového videa a dneska jsem si tady pro vás připravila s Honzou Březinou takový speciální, speciální video a budeme si tady vklás navzájem otázky, co nás budou napadat i třeba o iPhoneu 10, tady máme oba dva. Jo, a já mám černý. Jo. Závidím ti zelenou, já mám rád zelenou. <laughs> to mám z čirých iPhoneů. <laughs> já vítám taky svoje diváky. Pochopili jste, že tady mám speciální hosta, Můžeš se představit pro, pro moje diváky, kteří tě možná neznají úplně? Jo, tak to potom poprosím teda i tebe. A já jsem teda Maggie Payne, mám svůj kanál už tři roky. A natáčím tam hlavně převážně vlogy, holly, což jsou nakupovací videa, a natáčím hodně i třeba o, Apple, mám třeba jakoby, co mám třeba ve svém telefonu, nebo moje o, kolekce krytu. A nebo jsem natáčela i co mám, myslím no to ještě budu natáčet, co mám v iPadu, ale no spoustu různých věcí, ale hlavně mě baví vlogy a takové ty, jak říkám, kecací videa. Nejsem úplně na kosmetiku, jakože bych natáčela o kosmetice, ráda se maluji, ale nenatáčím o kosmetice. Super. Takže přátelé, tady vidíte setkání dvou generací, <laughs> kde Maggie zastupuje ty zkušené mladé youtubery, a já jsem takový neskušený starý youtuber. To bych úplně neřík, neřekla. A, no, youtubeu jako, jako médiu se věnuju poměrně krátkou dobu, ale samozřejmě jakoby v tom publikování a tak dále, v tom old school provedení, jako jsou třeba tištěné věci, to dělám hodně dlouho. No. A ta myšlenka toho rozstřelu, kde kde si jako navzájem budeme klást otázky, se mi strašně líbí, protože si myslím, že je to zajímavé porovnání dvou světů, které jsou jako opravdu jiný. Takže, jestli můžeš začít, tak pojď s první otázkou, která tě napadne. Tak jo, úplně. tak když si říkal, že máš i ten iPhone SE, mm -hmm. tak jaký mezi nimi vidíš jakoby největší rozdíl, když takhle vezmeš si do ruky to, tu desítku a to SE? Mm -hmm. A já mám iPhone SE vlastně jako kameru. Mm -hmm. Já jsem ho pořídil speciálně kvůli YouTube, protože jsem přemýšlel nad tím, na co budu natáčet YouTube. Mám doma spoustu profesionální fotografické techniky, která by to zvládla. A problém je v tom, že to znamená spoustu práce. Člověk musí připravit v objektiv, foťák, stativ, musí to natočit, vyndat kartu, musí to stáhnout, musí to postříhat, musí k tomu přidat zvuk, celý to dá dohromady, musí hlídat zavostření, spoustu věcí. A takhle vezmu iPhone SE, dám ho na stativ a ono je to celý hotový. Že? Jo? Takže to je, to je strašně hezký. A pro mě osobně iPhone SE je strašně uh, rostomilej telefon, u kterého už si neumím představit, že bych ho používal pro běžný provoz, mm -hmm. protože já vlastně používám iPhone jako náhradu počítače. Většinu dne na něm vyřizuju e-maily, přeposílám dokumenty a podobné věci yeah. a na to už je ten displej pro mě moc malý. Mm -hmm, Takže yes pro mě je uh, iPhone 10 pracovní nástroj, zatímco SE je šikovná věc třeba na focení a na takovéhle věci. Tak on, když je jednou už ta, jako ta, desítka, tak to už si myslím, že už by potom člověk nešel zpátky na toho S. Já, já určitě teda ne, určitě ne. ne. <laughs> když už velikostně, tak to si potom člověk zvykne. No. Mm -hmm. Super. A dobře, a otázka na druhou stranu. A, co byla ta hlavní funkce, proč se rozhodla si vybrat desítku a ne osmičku? Co byl já, ten důvod? Já ji nemám. To je No dobře, to nevadí. <laughs> tak, tak kdyby jsi vybírala, tak říkáš, že jako desítka je ta správná volba? Jo, Určitě bych si vybrala radši desítku. Teda, jako cenově je pro mě trošku jako horší, Jasně. Když, já, když já si sama nevydělávám úplně takový velký peníze, ale desítka. Určitě se mi líbí ten nápad, že je to velikostně. Osmička je samozřejmě stejně nějak, ale uh, jako by líbí se mi ten nápad, že to je výkon, výkonný hodně a má i to ten skvělý foťák, když to co vím, tak potom jakoby osmička ho nemá tak, tak dobrý a není tam třeba i ten, uh, ten portrét, uh -huh. což třeba mě, mě hodně, to, to mě teda hodně láká, mít jakoby ten lepší telefon, než mám teďka to SE, kvůli tomu portrétu, ale to by, to je vlastně od té 7 Pluska, no, takže už jenom kvůli tomu, že vlastně má to tak skvělý foťák a je to tak menší a líbí se mi taky ten display a líbí se mi otevírání to Face ID, uh -huh. to odemykání, no. Nevím, no jinak asi ty funkce, líbí se mi to, to asi to, to, to nejhlavnější, co jsem řekla. Musím říct, že mě, mě strašně překvapilo, kolika lidem se líbí ta vnitřní kamera, která umí dělat ty portréty, kolik jo, lidí si s tím se hraje. Mi, se mi straš... Jo, vlastně A10 má ještě ten, uh, ta vnitřní kamera mm. má ten portrét, jo, to jsem mm. řekla, to vlastně jiný telefon nemá. No, to, to, mě, to mě zaskočilo. já jsem To, to je jako... super, to jsem třeba fotila, já se fotím hodně na tačkový telefon. No ne, já jsem jako čekal, že když si někdo bude chtít hrát s iPhonem 10. Že vyzkouší animovaný emoji. Že vyskouší to, je jako... taky skvělý, to je taky skvělý. Jo, uh, OK. <laughs> <laughs> tak pro to... mě. <laughs> no, jasně, v pohodě. Ale většina lidí, kterým dám ten telefon do ruky, ať si s ním pohrajou, uh, tak si fotí selfiečka a nehrajou si s emoji. Což mě jo. překvapilo, já bych čekal opak. OK, máš prostor, ptej se. Tak jo. Uh, teďka trošku odbačím zase od toho Apple a jak, jak vnímáš uh, ten rozdíl mezi mnou a tebou, jako když takto, tak to, no co ti tak rychle napadne, že já vlastně natáčím, mám těch 26 tisíc odběratelů a je mi tady jenom jako těch 16, a ty teďka si, nebo on začal, jako natáčíš, jakoby, uh -huh. pravidelně, ano, co jsem no dělal? a jakoby jaký vidíš ten rozdíl mezi náma, já si naopak třeba myslím, že jsi mnohem zkušenější, i když natáčím třeba, já dělám, mám těch víc odběratel, ale myslím si, že jsi naopak ty mnohem víc zkušenější v té uh, technické stránce. Já co si myslím, že, že nezáleží na věku, což je obrovská změna, která nastala třeba v posledních deseti letech. Uh -huh. jo. Já jsem před deseti lety byl mladý novinář ze střední Evropy, a když jsem se dostal na velkou akci v Americe, tak se na mě všichni koukali, jako, co tam dělám, protože novinářům v Americe před deseti lety bylo 60. Plus. Uh -huh. jo. A dneska já na začátku ledna jedu na CES a vím, že tam budu jeden z nejstarších. Jako ten věkový posun je obrovský. A druhá věc je, že se udála obrovská změna v tom, že všichni začali brát vážně youtubery. Což, což nebylo před dvěma, <laughs> před dvěma lety, to nebylo. To mi právě skvělý, no, že se to mm. takhle začalo brát, protože přece jenom ta generace, nebo ta doba jde pořád dál a dál a oni a jsou tam, tady a natáčí. A ten vliv je jiný, určitě. No, no, no. Jo, takže když se člověk před dvěma rokama nebo třema rokama registroval na velkou akci jako novinář, tak po něm chtěli Dopis od šéf-redaktora časopisu, že ho vysílá. A letos už se dá vybrat, že jsem youtuber a jediný, co je zajímá, je statistika kanálu. Takže by je tam obrovský posun a z tohohle pohledu si myslím, že jsme si úplně rovnocený. Jo, je úplně ne. jedno, jestli je ti 16 a mě je 2,40, nebo, nebo to je jedno. A každý z nás ale míříme na úplně jinou cílovku, takže děláme jiný obsah. A, to je pravda. Ne? A ano, u mě je to o technice, takže asi budu zběhlejší v technice, ty budeš zase zběhlejší v úplně jiném pohledu na svět, kterýmu já už upřímně moc nerozumím. Tak třeba ty by si nenatočil video o tom, co jsi skoupil za tričko. To ne, ale chystám se natočit video o tom, že jsem si koupil nový pásek. Tak to je taky taky, spíš ta technika, takže to je, jasně. No ale to, to já jsem ho koupil jenom, protože je zelený. <laughs> <laughs> takže jako v tomhle tom to máme v zásadě dost podobně. No. Jo, to je super. Já bych se chtěl zeptat, jestli... by se mi to ten rozdíl, jako, hmm. že jsou tam ty, jako ty, vidět třeba, když rozkliknou lidi můj kanál, takový do růžova, prostě jde vidět ten rozdíl hnedka hmm. v kontrastech. Prostě... A mě by zajímalo, jestli máš pocit, že YouTube nějakým způsobem změnil tvůj život. Jo, tak to je určitě hrozně <laughs> žádaná otázka. A to určitě jo, protože já jsem dřív... Když jsem ani nenatáčela, tak mě vlastně samozřejmě ani tolik lidí neznalo. Neříkám, že jsem nějaká extra, jakoby fakt slavná, to zase ne, mám fakt jenom těch 26 tisíc, ale zase jenom, jsem za ně fakt moc ráda. Na Instagramu jich mám vlastně z celých tisíc. A je to fakt jako super, jenomže taky třeba teď jsem šla v pátek do Vaňkovky a šla jsem do HMK a jsem se tak jako procházela, byla jsem s kamarádkou a vybírala jsem se tam svetr a teď prostě najednou jako takový tři holky prostě jakoby na mě ukazovaly a prostě věděli moc dobře. Já už jsem na tohle zvykla, že oni za mnou jako nepřijdou, ale smějou se, jakože usmívají se, ne, že by se mi smáli, jako hmm. že by si ukazovali smály se, to ne, ale usmívali se a prostě chtěli za mnou jít a pak mi večer samozřejmě napíšu na Instagram, že mě viděli, jestli jsem to teda byla fakt já, říkám ano, byla jsem to já, a to je mýlý, že jste mě viděli a mohli jste za mnou přijít, no. A vy, já jsem o nich jako věděla, no, ale já nikdy bych za nimi asi úplně jako já nepřišla, jako to je zase blbý za nimi přijít, tak chcete se se mnou vyfotit, to bych zase byla taková jako no, vtíravá. Ale no tak v tomto a pak třeba, když, naopak třeba, když jsem měla, není to všechno jako z té hezké stránky, protože uh, mince má taky dvě strany, ale měla jsem třeba sraz, já jsem jedno léto mývala srazy. Měla uh, jsem v Brně, v, Os v Brně myslím dvakrát, v Ostravě, v Praze, v Českých Budějovicích, v Olomouci. A to bylo, myslím, všechno, co si tak teďka vybavuju. Jo. A vlastně, jak jsem měla ten sraz v Českých Budějovicích, tak to bylo v nějakém nákupním centru a vím, že tam se mnou byly i naši, jsme, že jsme si z toho udělali výlet, pak jsme jeli na hluboko, Spali jsme tam v hotelu a že jsme si z toho udělali výlet, protože, protože to nemáme úplně nejblíž. A tak já jsem jakoby, měla v tom nákupním centru ten sraz a vím, že tam jako přišly ty holky, bylo to super, bylo jich tam třeba 15, což je taky super, byly prázdniny, takže jsem nečekala, že hmm. jako, bylo tam všichni, protože všichni byli jako o většina lidí. No a by taky přišli tam třeba nějací kluci a ti naopak zase jako, tam přišli si tam dělat srandu. Takže já úplně nechci jako, to říct nějak hnusně, ale se mě udělat tak já mám tu výhodu, že nechodím do H&M, takže se <laughs> na mě holky nedívají, ale dostal jsem ve Starbucku dortík zadarmo, to bylo hezký. Tak to je moc hezký, Para, to paradoxně se mi ještě nestalo. právě za, za to video, kdy jsem rozbaloval desítku, tak den na to mi ve Starbucku dali jako dortík zadarmo, že to bylo hezký, že jsem rozbaloval desítku. Tak to jsem si připadal jako velká hvězda a kluci a holky na mě ještě nechodějí, ale třeba to ještě jako zlomím. no. Tak a. já bych ještě teda jenom řekla, že ještě k tomu, že jak jsem byl, chodila ještě na základní školu, když už chodím na Gimpl, ale jak jsem chodila ještě na tu základní školu, tak jsem jakoby už natáčela. A vím, že třeba kluci o dva roky níž, tak měli pořád taky, nebo i jako z Bčka kluci, tak měli pořád blbý jakoby taky keci, když to tak řeknu, a fakt jako měli hnusný keci. A já jsem prostě natáčela si pořád dál v pohodě a moje odběratele se zvyšovaly. A oni už potom si z toho přestali dělat, jsem dokonce chtěli být i v mém videu což taky bylo docela jako zajímavý, že, ten skok. A, a, vím, že třeba, když jsem teďka nastoupila na Gimple, tak jsem si natočila vlog a, věděla, a jako natáčela jsem si vlog, jako jak jdu na ten první den do té školy, ale nechtěla jsem natáčet v té škole, protože jsem nechtěla, aby to hnedka ti spolužáci věděli, protože jsem to úplně nechtěla rozhazovat do světa, rozkřikovat. A teď jsem jako prostě tam přišla, tak jsem si tam jenom něco myslím natočila, ani v té škole moc ne, ale natáčela jsem až potom, hmm. co mě vyzajával taťka. A pak jsem jako doma děcka, na, doma děcka potom udělali vlastně skupinu a tam už byla jako ta třída a všechno. A teď prostě přidejte sem i tu youtuberku. Já si říkám sakra, jak hmm. to ví prostě a všechno. Tak oni už to Se děcka rozpěknou. jako, no, no, už to věděli, no. Takže a můj vlog už viděl úplně každý ze školy. A teda musím říct, že se psalo i jako, že na přiznání naší školy, že jako jsem na ta youtuberka a všechno hmm, tohle. Hmm. Ale tak to vdej, no, jako mě to, nevím, mě to nějak nevadí. Já si myslím, že se mi díky YouTube hodně otevřely cesty, že mám Aha. hodně jiných možností. Kolik tomu věnuješ tak času za týden den, třeba? No, někdy jsem naopak nevěnovala skoro vůbec nic, ale pak jsem na druhou stranu toho někdy tomu věnovala fakt hodně. Takže. Hmm. Když, když vezmeš jedno video, Uhum. Já to plánuju te... dlouho, třeba teď jo, ty vydat. Takže teď, teď dlouho Vánoč, plánuješ. Teď vánoční si plánuji. Uhum. Uhum. A to natočení samotný to zvládneš na první dobrou, nebo, nebo děláš různé jo, pokusy většinou, vystříha... jo. na první dobrou. Jo, Jo většinou, jo, ale já tam říkám, třeba někdy bylo tak takto vystříhávám. Jo, jo. <laughs> takže někdy to má třeba v klině 20 minut, no a to pak si stříhám na těch 10 třeba. Jo, jo, jo. Takže no já se snažím, no jako zase... A kolik času ti zabere to stříhání jako takový? No taky záleží, jestli to mám vlog, anebo to mám uh, vlog z cesty, a nebo to mám takhle, to kec asi, mm. to mě baví stříhat taky, jako, že to je fajn, že tam jsou někdy takové jako, hlášky, které tam říkám. No, tak ty vlogy, já bych řekla pravdu, tak se mi teďka líbí spíš, když nedělám nějaký velký střihy, nic moc, dělám tam nějaký přechody, takže mi vystačí uh, v bohatě to i movie. Mm. Jsem s tím teďka jako spokojená momentálně, ale Final Cut taky jako používám občas. A nevím, klidně jako některý hodinu, některý klidně jako dílno. no. No hmm. záleží, jestli to někdy rozděluji, že si tohle si udělám dnes teďka a pak si zítra to dodělám, no, takže. Což teda mimochodem jsme možná asi divákům mohli říct, to bylo to, jak jsme se seznámili, že jo. Když jsi byla moje žákyně na, na iMovie, na, že jo, vlastně. Ne, na fajnka. Na fajnka dokonce, jo. pravda. Jo. na Final to, no? to je pro mě těší, určitě. No jasně, to je jasný. No, no, no tak jo, jo. jo, to bylo taky super, to už je dlouho, to už bylo To už to už bude, no. Ty dva roky, no. Dva roky to budou, mm. no. Myslím, že ty Ok, roky... ať to úplně jako nenatahujem, Dáme poslední sérii otázek. Jo, mě teďka nic nenapadá, zrovna, já jsem se teďka rozpovídala. <laughs> Dobrý, tak začnu já. Jo. <laughs> A já mám připravenou ještě jednu pro mě zásadní otázku. Co od YouTube čekáš do budoucna? Máš naplánovanou kariéru YouTuberky nebo, nebo očekáváš jinou kariéru? Já bych se vlastně chtěla v životě věnovat hlavně, chtěla bych žurnalistiku, protože já už jsem jakoby pro mé diváky, tak, kteří mě sledují, tak už vědí, že já si jakoby píšu už od dubna svůj denník. Píšu se o každý den a fakt píšu si tam jako i blbosti, ale pro mě to něco znamená a mě to strašně baví. A hlavně třeba, když teďka píšeme, Budeme teďka mít nějaký slohy ve škole, tak tak to mě bude fakt hrozně bavit, to se jako na to fakt hrozně těším. A mnohem více se na to těším, než na nějaký blbý test uh, z literatury, kdy se tam dozvím o někom, kdo, kdo žil jako v nějaké době. <laughs> tak to já mám teda strašně ráda, to psaní, a fakt mě to baví. Chtěla bych si jednou i napsat se jako svoji knížku, tak uvidím, jak mi to jako všechno vyjde. Už bych chtěla začít teda teď. A jako neplánuju určitě do budoucna jako v, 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 živit se videama, to si myslím, že určitě ne, já to budu mít pořád jako koníček ale chtěla bych jako psát. Proto bych chtěla psát i pro to vaše iPure. A proč? Aby, abych se rozvíjela v tom psaní. Tomu rozumím, ale proč, proč ne video a proč chceš psát? Protože já odmala, jako by, i mamka mi to říkala, jsme se o tom nedávno spolu bavili, že já jako už odmala si hodně, jsem si kupovala jako, strašně moc deníčku a pořád jsem byla na to psaní. Už hmm. jako už o toho, fakt jako, když jsem byla, ještě mi byly třeba čtyři, tak já jsem si pořád kresla a fakt jsem měla strašně moc těch deníčků. A teďka už jako, jako, nemám jich tolik, ale jako taky si strašně ráda píšu a baví mě to i víc. A přijde mi to, že si tam jako tak můžu napsat jako všechno a na YouTube můžu dát jako polovinu věcí, protože přece jenom na tom YouTube to může se rozkliknout každý. To děkuji, že to říkáš, protože já si myslím, že spousta lidí to vnímá v obráceně, že mají pocit, že na YouTube může protýct absolutně cokoliv a že u toho psaného textu se člověk víc kontroluje jo, a, a, ty, a ty to máš obráceně. To je zajímavý, ok, okay. To, to je zajímavý postřeh. Ale určitě jako není, baví mě to strašně moc, taky jsem jednu dobu chtěla být třeba režisérka a teďka jsem si říkala, že bych právě asi se dala spíš na to, jako na to psaní, ale pořád jako mám ještě čas, ještě na vysokou jako nejdu. Ale no, no jako baví mě to určitě. Jako tak. Super. Ale nechtěla bych se tím stoprocentně určitě že mi to asi si myslím, že jednou ten YouTube taky nebude. To ne, budeme všichni na styči a budeme hrát hry. Právě, to je no, to já lepší. si myslím, že jako ta éra YouTuberů je možná teďka největší a pak to třeba zase klesne, no, takže hmm. to, si, jako bude hezky, když mě někdo, lidi mě samozřejmě budou znát, že jo, pořád, když i YouTube nebude, tak mě lidi pořád budou znát, nezapomenou na mě třeba, snad. Ale jako, nevím, no třeba si pak někdo přečte tu moji knížku, až nebude ten YouTube. Super. <laughs> A Máš já si teda, ano. Poslední otázku. Já se zeptám ještě tebe, uh, jestli zase naopak pro tebe měl ten YouTube nějaký, jakoby, nebo tady ta technická, tvoje, jak, jakoby se, nebo ten tvůj YouTube kanál, mm -hmm. jak jsi začal natáčet, a teďka, když jsi začal psát ten iPure, tak jestli to pro tebe mělo nějaký větší jakoby, skok v životě? Určitě jak to to určitě ano, ale... A, ani ne, já jako těch aktivit dělám spoustu, jo? A já si s YouTube hraju, protože se ho snažím pochopit, uh -huh. jako médium, v, uh -huh. v čem je YouTube jiný, než to, co jsme dělali posledních 15 nebo v mém případě skoro 20 let, yeah. takže časopisy už nevydáváme, tištěně vydáváme je elektronicky... A tomu rozumím, je to, je to komfortnější, ale to video je přece jenom úplně jiný formát, takže pro mě je to spíš jako výzva v tom, jestli dokážu pochopit to, co diváci očekávají, a jestli jim to umím připravit. Mm -hmm. Takže to je, to je to, proč já dělám YouTube a jinak zásadním způsobem můj život nezměnil, protože ten je furt stejně šílený, jako vždycky byl. <laughs> rozcestovaný. Trošku rozcestovaný, no, ale teď, teď slibuju celý měsíc, budu v Čechách. <laughs> tak super. No, já hrozně ráda sleduju tvoje videa, vždycky, jak jsi někdy nějaké cestě. Říkám si, hmm, jsi někde. No. <laughs> zkouší, co vydrží iPhone. <laughs> no, tak desítka překvapila. Zvládla, zvládla Island, zvládla mráz, zvládla nepohodu, vodu všechno, to takže super, v tomhle ne? tom je to jako docela odolný, když je to v rozumném pouzdře. <laughs> co bych s tím mým SE <laughs> v tom <maradu> Zrovna esečko uh, má problémy s baterkou v mrazu. Má, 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 velký, no, to určitě hmm. jo, to, to, vím, ale i ta šestka měla. Taky no. To na těch horách, no, určitě to, to klesla mi baterka dost, no, to jsem byla jako, furt se vypínal, zapínal. Hm. Tak, tak, jo. <laughs> tak, jo. tak ještě bych tě poprosila, jestli bys mohl něco málo říct, třeba jenom dvě věty o tom iPure, abych to řekla svým na, ná, IP je takový šílený nápad. Vychází strašná spousta webů o Applech teď zrovna. v jo, Čechách jich jo. je minimálně 15 až 20, co vím. Ale většina z nich se soustředí na psaní takových těch žhavých aktualit. Jaký bude příští iPhone a, a, jaký problémy má iPhone, v čem je skvělý iPhone, mm -hmm. co kdo řek a tak dále. A mně osobně a partě lidí kolem chyběl obsah, který by byl užitečný. Co mám jak dělat, co jak funguje, nefunguje. A to se moc jako web v Čechách vydávat tak, aby se to uživilo nedá. Tak jsme si vymysleli placený týdenník, který vychází elektronicky. Mhm. Máme za sebou 8 čísel, možná 9, podle toho, kdy tohle video vyjde ven. A máme přes 600 předplatitelů a vypadá to, že to docela funguje. Takže když člověka Apple zajímá a chce se dozvědět recenze, návody, zamyšlení, informace ze zákulisí a tak dále, tak o tom je právě iPure. Super. Určitě to diváci už vědí, ale já jsem to chtěla přijít trošku na té moji. Jo. Já myslím, že, že to je strašně zajímavý, takovýhle jako společný video. Něco <laughs> takového jsem v kanálu nikdy neměl, tak uvidíme, jak na to budou lidi reagovat. A poslední video jsem měl s Danem Gamrotem, který byl uh, strašně chytrý, chytřejší než já, což, což, je v pořádku v případě Dana, ale bylo to takový jako suchý, tak teď, teď máme jako protipol video, který je jako mnohem veselější, tak to jsem rád. A musím říct, že jsem teda trošku jako nervózní a mluvím tak jako různě, protože uh, je to poprvé, co natáčím s někým, kdo je takový jako přijde zkušenější než já, víš, tak jsem z toho taková jako trošku nervózní. Jsem, musím toho to říct, abych se trochu Může ovoval, být někdo je? neskušenější než já, to je super. To, <laughs> <laughs> to je rozplomují. Tak jo, přátelé, mějte se krásně. Vám tak se těšit. jo, tak já vás zase budu budu se těšit u dalšího videa, mějte si nádherně a my se tady s Honzovou učíme. Tak jo, tak ahoj! Čau. Tam vždycky posílám tu pusu. To je správně.